Jako každoročně se tady setkáváme, aby jsme si vyhodnotili úspěchy našich sportovců. Já nechci záměrně vyjmenovávat jednotlivé kluby a oddíly, jaké dosáhly výsledky. Já myslím, že je nutné poděkovat všem. Nejenom, že vůbec chodí sportovat a mládež nesedí u počítačů, ale i proto, že něco dělají pro své zdraví. Ve čtvrtek 23. února byli v kapli Brandýského zámku oceněni nejlepší sportovci Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy za rok 2016. Ceny se rozdávaly jak na běžícím pásu a ocenění získali sportovci z nejrůznějších sportovních klubů působících v našem městě. A výherky této kategorie žadstvo jednotlivce do 14 let je Michála Svobodová. Město ve sportovním šermu Šavlí a k jejím největším úspěchům patří třetí místo na mistrovství České republiky v kategorii kadetky, rovněž třetí místo v turnaji Českého poháru, druhé místo v turnaji Českého poháru a třetí místo na mezinárodním turnaji v Norimberku v kategorii žačky. A sportovci roku pro rok 2016 našeho města se stává družstvo žáků ve sportovním odvětví kanoistika na divoké vodě. Patří mezi ně Štěpán Benz, Daniel Kapalíny, Marek Bízek, Petr Popelka, Radovan Zak a Dominik Štercl. V jednu kategorii, a to dorost, junioři, jednotlivci do 19 let. A místo první, jak jste si? Atletika. Bodovali například šermíři, kanoisti, stolní tenisté, atleti, veslaři nebo basketbalisté. Sportovcem roku 2016 v Brandýse nad Labem Staré Boleslavi v kategorii dospělých se stává Adam Holeček. A vítězem ankety sportovec roku 2016 v kolektivech dospělých se stal basketbalový klub Brandýs nad Labem. Dominik Vaško, Jakub Bednář, Michal Březina, Martin Čajka, Filip Čeněk, Aleš Černý, Filip Divíšek, Radovan Goliáš, Lukáš Horák, Štěpán Hrdina, Jiří Kratochvíl, Michal Ornst, Marek Plášil, Milan Tomášek, Filip Trnka a Honza Lesek. A trenérskou osobností pro rok 2016 se stává Pavel Havlíček, trenér sportovního šermu Šavlí. Pavel Havlíček stál u zrodu nové generace brandýských šermířů, která v současné době dosahuje špičkových výsledků nejen na turnajích Českého poháru a mistrovství České republiky, ale i na zahraničních turnajích například v Polsku, Německu a Maďarsku. Do síně slávy byl uveden doktor Josef Maruna, jeden ze spoluzakladatelů místního veslařského klubu. Poté, co byl zakázán scout i Sokol, tak na základě jakoby instrukcí z té obrany národa začal organizovat mládež do spolků, kde se mohli sdružovat. A v roce 1942, před 70 lety, založil Český veslařský klub. A dneska neslavíme jenom největšího sportovce, ale je to taková malá oslava jedněch kulatých narozenin. Pana předsedy sportovní komise, pana Petra Čeňka. Takže všem děkuji a všechny vás zveme do rytířského sálu na malý raut.